Takže děkuji za pozvání a možnost vystoupit s touto problematikou. Na úvod mi dovolte, abych se představil, jmenuji se Václav Křivan, pracuji, jak už bylo zmíněno, v těch dvou institucích a zabývám se zhruba tak 10 let příležitostně ochranou saproxylického hmyzu, zejména teda v těch biotopech člověkem vytvořených nebo podmíněných, jako jsou nějaké aleje, parky. A to zabývání se je v podobě, řekněme, nějakých posudků nebo návodů, jakým způsobem zajistit ochranu těchto významných druhů při ošetřování nebo při realizaci nějakých projektů na ošetřování dřevin v tomto prostředí. Na úvod mi dovolte, abych jenom nějaké základní východiska zmínil, proč vlastně se o tom vůbec bavíme, proč ten problém existuje, tak ten důvod je samozřejmě ten, že v naší krajině došlo za poslední mnoho století a samozřejmě i za poslední desetiletí k výrazným změnám, které z hlediska teda nějaké fauny saproxylických brouků nebo dalšího hmyzu měly za následek to, že z našich lesů vymizely vhodné biotopy, ne teda úplně, ale podstatně se snížila vlastně nabídka nějakých vhodných biotopů pro celou řadu druhů. Je to záležitost, která se netýká jenom naší republiky, ale týká se vlastně většiny Evropy směrem na západ a na sever od nás. A řada těch druhů, o kterých se budeme bavit nebo o kterých se bavíme při vlastně ochraně těch vhodných biotopů, dostala nálepku evropsky významných druhů, ať už je to ten páchník nebo tesařík obrovský nebo některé další, prostě protože to je celoevropský problém a jsou to druhy, které jsou ohrožené vlastně v celém svém areálu často. Po latinsky páchník hnědý osmoderma eremita nebo dneska barnabita a tesařík obrovský Cerambyx cerdo, o tom ještě potom budeme dál mluvit o některých konkrétně. Ten problém je v podstatě v tom, že ty stará stromořadí, aleje, parky nebo i často jednotlivé stromy jsou významným biotopem těchto druhů v krajině, protože v té ostatní krajině mimo třeba i sídla nebo mimo ty aleje nenajdeme vhodné biotopy. Když se projdete lesem někde v Polabí nebo na Jižní Moravě, na mnoha místech, na Českomoravské vrchovině, prakticky kdekoliv, tak obtížně hledáte nějaké velké staré stromy s dutinami, solitérní stromy někde na krajích porostů a dál. Takže největší jejich koncentrace je právě v těch alejích, parcích, stromořadích, na hrázích rybníků. A když se podíváme potom dál třeba například toho páchníka, tak uvidíte, že těžiště populace tohohle významného druhu je právě v té kulturní krajině, v biotopech člověkem vytvořených. Důležitým aspektem, který musíme zvažovat nebo který musíme neustále vlastně nějakým způsobem mít na paměti, je, že aby prostě ta populace měla nějaký dlouhodobější pozitivní výhled, je potřeba dodržovat zásadu kontinuity toho prostředí. To je největší problém při obnově alejí a parků, protože často se setkáváme s názorem, že je levnější, ekonomičtější a nakonec i z nějakého třeba kompozičního hlediska mnohem výhodnější obnovovat ty prvky nějakým způsobem jednorázovým nebo prostě po nějakých velkých celcích. A tam teda narážíme na to, že pokud je to alej, tak aby tam ten páchník mohl existovat i za 50 let, tak po celou dobu těch 50 let a dál tam musí být vhodné stromy, které mu umožní tam kontinuálně žít. Pokud tam 50 let bude pauza, kdy tam vysádíme nové stromy a víte asi, jak dlouho trvá tvorba nějaké velké dutiny ve velkém stromě, tak to není 50 let, to je samozřejmě mnohem delší doba, tak ti páchníci nemají kde počkat, až vzniknou nové biotopy a vlastně vrátit se do toho prostředí znova. Musí, aby tam mohli být, musí tam to prostředí pro ně být pořád. Je třeba mít na paměti taky to, že se tam vyskytuje ten hmyz ve všech vývojových stádiích nepřetržitě a pořád, až na nějaké úplně výjimečné výjimky,
Prostě kdykoliv tam přijdete, najdete tam nějaké vývojové stádium. To znamená, nebavíme se jen o těch dospělcích, o těch broucích, který někde sedí na stromě nebo někde na listu, ale to prostředí jim slouží vlastně po celou dobu jejich vývoje, což je někdy trošku problematické laikům vysvětlit. Tak jaké jsou ty významné skupiny živočichů? Nebavíme se teda samozřejmě při těch posuzování těch projektů jenom o hmyzu, i když třeba i z hlediska té zákonné ochrany jsou tam druhy, zejména třeba mezi těmi velkými nápadnými brouky, kteří patří mezi zvláště chráněné druhy. Je tam ale i spousta dalších organismů, o tom se ještě zmíním. Odkud se ty druhy vzaly, nebo co je jejich původním prostředím, už vzhledem k charakteru toho, co vlastně ty aleje a parky jsou, tak jsou to většinou druhy listnatých lesů, často teda nějakých nížinných lesů, světlomilné druhy, které potřebují nejen teda to vhodné prostředí, ale potřebují ještě nějaké vhodné mikroklima, typicky třeba nějaké solitérní osluněné stromy nebo aspoň krajové stromy, případně nějakou volnou mozaiku nějakých skupin stromů a jednotlivých stromů. Mezi ty nejohroženější patří ty druhy, které jsou vázané vlastně na nejstarší stromy nebo na ty mikrobiotopy, které vznikají jenom na těch velkých stromech. Takže to jsou právě ty druhy, které mají vazbu na velké stromové dutiny s velkým množstvím trouchu, které musí na té lokalitě vznikat a přetrvávat desítky, možná i stovky let. Naopak nejméně ohrožené jsou třeba druhy, které žijí vlastně v živých stromech nebo v nějakých tenkých průměrech větví, protože toho je většinou v té krajině pořád ještě dostatek. A proč ty světlomilné druhy? Tak víme, že v naší historii vlastně lesy nevypadaly tak, jak vypadají dneska. Byly velmi rozšířené lesy typu středního nebo pařeziny, kde bylo mnohem více světla, větší nabídka těch osluněných vhodných biotopů pro ty brouky a další hmyz. Takže v dnešních lesích tohleto není splněno většinou, čili zase je to vlastně důvod, proč právě ty aleje, kde téměř každý strom je dobře osluněný, nebo v těch parcích, kde je nějaká řídká struktura toho porostu, proč tam nacházejí ty vhodné podmínky. Tak, podívejme se na jenom pár příkladů těch druhů. Takovým vlajkovým druhem při ochraně starých stromů a stromořadí je právě ten už zmiňovaný páchník hnědý. Jenom pro upřesnění, dneska se setkáte s tím latinským jménem Osmoderma barnabita, je to jenom taxonomická záležitost, protože v rámci teda celého areálu byla provedena taxonomická studie, která rozdělila tenhle ten druh na několik druhů po Evropě, takže pro naše území teda dneska platí ten taxon Osmoderma barnabita, ale je to úplně jedno, je to pořád ten samý páchník. Je to velký brouk z čeledí zlatohlávky, nebo z čeledí vrubounovitých patří mezi zlatohlávky. Jeho larvy jsou takové velké bílé ponravy, které právě žijí ve velkých stromových dutinách řady druhů listnatých stromů, ale vzhledem teda k charakteru růstu a vzhledem k tomu, jaké stromy jsou v naší krajině, jak si v nabídce, v těch správných dimenzích, tak jsou to hlavně lípy, duby, jírovce, ale velmi často bývá třeba i ve starých vrbovnách, ve vrbách a v topolech. Je to teda u nás druh zvláště chráněný, je to evropsky významný druh a v souvislosti teda s tím vyhlašováním evropsky významných lokalit byl tento druh jaksi přiřazen nebo bylo pro něj vyhlášeno několik evropsky významných lokalit, případně v řadě evropsky významných lokalit je vlastně jedním z druhů, který tam požívá ochrany. Velmi dobře se dá rozpoznat jeho přítomnost, ani ne tak podle výskytu těch brouků, protože ti žijí velmi skrytě a velmi krátce, ale buď teda přítomnost larev v trouchu, pokud je dutina přístupná, anebo ještě lépe podle přítomnosti trusu, charakteristického trusu těch larev, který se často z těch dutin na různých místech, v prasklinách prostě vysypává a není problém v podstatě v jakoukoliv roční dobu přijít a říct, jestli ten strom je obsazený nebo ne.
Když se podíváte na mapku toho rozšíření, pokud tam na tom zrovna něco vidíte, tak ty červené tečky ukazují nějaký stav lokalit někdy z roku 2007. Ten stav se nějak zvlášť nemění, některé lokality nám zanikají, případně tam ty populace dožívají, ale zase se objevují třeba některé další. Co je důležité asi je, že je to soustředěno do několika regionů, hlavně těch nížin, do té krajiny člověkem vlastně intenzivně pozměněné a většina, dá se říct možná 99% známých lokalit tohoto druhu se nachází v alejích, v parcích, stromořadích, na hrázích rybníků a teprve v poslední době objevujeme vlastně přírodní populace tohoto druhu v některých lokalitách, třeba na jihozápadní Moravě anebo dlouhodobě je teda známo, že páchníci žijí třeba v oblasti soutoku Moravy a Dyje, ale i tam se samozřejmě jedná převážně o ty solitární stromy, řekněme o nějaké výstavky nebo stromy, které jaksi jsou mimo ten běžný hospodářský les. Takže v těchto oblastech je třeba dbát zvláštní pozornosti při realizaci těch projektů a jsou známy z České republiky i příklady, kde vlastně celá ta obnova nějakých těch alejí nebo hrází, vychází z potřeb páchníka prostě proto, že to je klíčový druh a tam, kde žijí páchníci, tam, kde je vhodný prostor pro život páchníků, žije samozřejmě desítky dalších ohrožených druhů, často mnohem vzácnějších a ohroženějších, které ale třeba nejsou chráněné a o jejichž výskytu nebo o jejichž rozšíření nemáme tak detailní znalosti. U toho páchníka je ještě důležité to, že je to druh, který je sice velký, dokáže létat, ale šíří se nebo pohybuje se velmi neochotně. Byly dělány ekologické studie, které vlastně pomocí značení jednotlivých jedinců hodnotili, jaká je teda migrační schopnost těchto brouků. Jsou to maximálně stovky metrů, takže i když budou třeba vhodné biotopy vzdáleny 10 kilometrů od sebe, tak se stávají vlastně ostrovy pro toho páchníka, a ten nemá šanci znovu třeba osídlit nějakou lokalitu, kde vymizel, protože přes kukuřičné pole nebo smrkový les nebo nějakou topolovou plantáž se prostě šířit nedokáže. Většina těch jedinců vůbec neopouští tu rodnou dutinu, pokud tam nenastane nějaká změna podmínek, pokud ten strom třeba neodumře a nezačne ta dutina nějakým způsobem vlastně se měnit, to mikroklima, tak ti brouci prostě se páří a rozmnožují přímo v té dutině a jenom malá část té populace vlastně vyleze a hledá nějaké nové prostory nebo zajišťuje vlastně nějakou tu genetickou obnovu populace nebo nějaké té lokální kolonie v tom jednotlivém stromě. Další důležitá věc je ta, že to, že někde zjistíme přítomnost toho páchníka, ještě nutně neznamená, že jsme zjistili nějakou životaschopnou prosperující populaci, protože třeba ten trus vydrží v tom stromě, pokud se ta dutina neotevře, i 10 let bez změny. Takže jsou lokality, kde máme potvrzenou přítomnost páchníka už pouze jenom na základě nějakých těch pobytových známek, ale neznamená to, že třeba tam aktuálně ještě ty brouci žijí. A v podstatě pokud najdeme alej, kde je páchník v jednom jediném stromě a široko daleko nikde nic, tak můžeme říct, že ta populace v podstatě zanikne ve velmi krátké době, zanikne z životností té jedné konkrétní dutiny. I takové příklady samozřejmě jsou. Dalším druhem, který jsem vybral, to není nějak významně ohrožený nebo zvláště chráněný druh. On ohrožený je, protože zase je to brouk, který má rád velké stromové dutiny, tentokrát ale nežije v trouchu, ale jeho larvy žijí vlastně v té vnitřní části toho dřeva, které tvoří vlastně obvod té dutiny. Je to brouk, který je zase široce rozšířený po celé republice, hlavně v těch nižších a středních polohách. Žije v dutinách různých listnatých stromů, nejčastěji spíš těch měkčích dřevin, jako jsou třeba vrby, topoly, lípy. Opět ho můžeme považovat, protože jeho přítomnost se dá velmi snadno zjistit podle typických výletových otvorů, anebo teda ve vhodném období podle přítomnosti imák v dutinách. Tak je to dobrý druh, který můžeme použít pro nějakou bioindikaci, protože pokud tam je tenhle ten tesařík, tak můžeme předpokládat, že tam třeba budou i další, mnohem vzácnější a významnější druhy.
Takže je to zase spíš takový druh, který nám zastřešuje celou tuhle tu problematiku. A právě tím, díky tomu, že je relativně široce rozšířený, není to nějaká rarita z jednoho regionu, tak nám může sloužit vlastně po celé republice. Takovým specifickým druhem, který je vázaný na lípy, je krasec lipový. Je to takovýhle nádherný brouk velikosti asi 1,5 cm, který právě se specializuje na život v kůře osluněných lip, ale pozor, živých stromů. Ne, jakmile ten strom uschne, tak ta kolonie zaniká. Je to druh, který je poměrně hojně rozšířen, i když na základě nějakých faunistických průzkumů z mnoha oblastí zaznamenáváme v posledních, řekněme, 10 letech razantní úbytek populací, jejich zřeďování a vlastně během, řekněme, 20 let předpokládáme, že se stane ohroženým druhem. On už dneska je teda zařazený v červeném seznamu, ale v té nejnižší kategorii. Ten důvod je ten, že prostě ty vhodné stromy mizí, případně ideálním prostředím pro tohohle brouka jsou právě ty holé kmeny, které nejsou zavětvené nějakými výmlatky. Takže pokud je ta alej třeba neudržovaná, pokud tam dojde k tomu, že většina těch kmenů se zastíní právě těmi výmlatky, tak to velice razantně omezuje populaci toho druhu. Trošku dobře je na tom v uvozovkách a stává se mu to takovou pastí třeba ve silničních stromořadích, kde díky solení dochází vlastně k zeslabování vitality těch lip, což pro něj krátkodobě znamená prostě ideální podmínky, takový chřadnoucí strom bývá často napaden a můžete tam najít v té kůře kmenu a silnějších větví stovky nebo tisíce výletových otvorů, ale potom během velmi krátké doby vlastně dojde k tomu, že ty stromy jsou vykáceny a celá ta populace zanikne a skončí někde v kamnech. Tak, teď bych té druhé části prezentace zmínil několik příkladů. Chtěl bych být pozitivní, takže zmíním hlavně příklady, kde se podařilo najít nějakou schodu, nebo bych je označil spíš za vzorové příklady spolupráce entomologů při projektování a realizaci opatření na ošetření alejí. Prvním takovým příkladem je střebíčská ošetření vlastně alejí, starých lipových alejí, které byly seřezávané na hlavu a lesoparku v okolí hradu Sádek. Je to v takové jeho jižní části Třebíčska, asi 10 km jižně od Třebíče. Tady byla alej, která, nebo bylo několik alejí vlastně kolem těch přístupových cest, které byly někdy do 60. let ořezávané na hlavu a potom teda se s tím skončilo a došlo k tomu, že vlastně ty stromy začaly překotně růst a výmlatky už měly v průměru třeba 20-30 cm. Nachází se to, začalo tam docházet k tomu, že vlastně tíhou těch výmlatků se začaly ty poškozené stromy s množstvím dutin a různých defektů rozlamovat a vznikla teda potřeba řešit nějak provozní bezpečnost a záchranu vlastně těch stromů. Takže ve dvou etapách bylo provedeno ořezání těch výmlatků, vypadá to na první pohled příšerně, ale všechny stromy obrostly a rostou dál. Tady to nebylo ideální z hlediska, řekněme, nějakého optimálního postupu pro vlastně řešení té problematiky ochrany hmyzu, protože jsme se k tomu dostali až v momentě, kdy projekt byl hotový, schválený agenturou, vlastně se mělo začít řezat a kácet a v tu chvíli někomu došlo, že teda, když je tam tolik těch velkých starých stromů, takže tam asi můžou žít nějaký brouci a že by to třeba mohl být nějaký problém. Takže se ještě na poslední chvíli třeba změnil ten projekt v tom smyslu, že tahle ta krátká alej, která měla asi 40 stromů od toho vstupního objektu, tady vlastně směrem za zády, když od fotografa je taková kaplička, tak měla být vlastně celá vykácena a nahrazena novou výsadbou, ale protože v podstatě v každém druhém stromě byla nějaká velká dutina, plná larev zlatohlávků a zdobenců a dalších brouků, tak se podařilo ještě vlastně za běhu dosáhnout změny projektu v tom, že teda část těch stromů byla vykácená, ty, které byly v havarijním stavu z hlediska nějaké provozní bezpečnosti a hrozilo teda na tom frekventovaném místě akutní zřícení.
ale nebyly vlastně zpracovány, zeštěpkovány a zlikvidovány, ale bylo z nich vytvořeno takzvané broukoviště nebo kmeniště. Prostě ty stromy byly převezený do druhé části toho lesoparku a tam teda byly nějakým způsobem ponechány do stádia rozpadu tak, aby aspoň část toho, co tam v nich bylo, mohlo dožít a v podstatě osídlit jakoby tu lokalitu dál. A ty stromy, které ještě nebyly v tak špatném stavu, tak teda byly ošetřeny podobně jako ty stromy v těch alejích. Mimochodem je to třeba jedna z mála, řekněme, ze dvou lokalit, třeba Roháče, obecného toho našeho největšího brouka na Třebíčsku vůbec, takže ten důvod, proč se vlastně zabývat ochranou toho biotopu těch velkých stromů, byl rozhodně na místě. Tady bych navrhnul, nebo jsem si dovolil shrnout nějaký takový optimální přístup, jak asi postupovat při tom, když plánujeme obnovu nebo realizaci nějakých prostě zásahů v alejích, v parcích, prostě tam, kde lze předpokládat střet, řekněme, s druhovou ochranou, nejen teda brouků, ale i dalších organismů, protože často největší množství chráněných druhů najdeme mezi ptáky a netopíry, kteří sdílejí ten prostor velkých stromů s tím saproxylickým hmyzem. Takže ideální je asi, když máme možnost, což teda bohužel vzhledem k tomu, že se většina těch projektů realizuje z nějakých operačních programů a je potřeba to udělat teď hned najednou, kdy na to jsou peníze, tak nás to zbavuje té možnosti postupovat v nějakém, nebo myslet a plánovat ty zásahy v nějakém delším časovém horizontu, což by samozřejmě bylo optimální a určitě nejenom z hlediska výskytu těch hmyzů, ale i třeba z hlediska přístupu k těm dřevinám jako takovým. Další, což by mělo jít vlastně ruku v ruce ve stejné období, tak jak se dělá naprosto samozřejmě nějaká inventarizace dřevin, měl by proběhnout nějaký základní průzkum těch významných druhů organismů vázaných na staré stromy, to znamená entomologický průzkum, průzkum ptáků, pokud ta lokalita je nějakým, v podstatě pokud se nejedná třeba o jednotlivé stromy někde uprostřed města, ale i tam to často bývá pro ptáky důležité. A potom zejména z hlediska netopíru, protože pro ty netopíry jsou velké staré stromy taky i v tom městském prostředí velmi významným biotopem. V podstatě, pokud se shromáždí všechny tyhle podklady, tak ten projektant by potom z nich měl navrhnout nějaký projekt a to je optimální varianta, kdy už prostě v momentě, kdy přemýšlí o tom, co bude navrhovat, má v ruce tyhle ty podklady. Ví, že bude třeba muset žádat o výjimku z ochranných podmínek zvláště chráněných druhů, a nebude se výjimka řešit až v momentě, kdy tam stojí člověk s pilou nastartovanou. A samozřejmě je potřeba potom vážit, jakoby, kde to místo se nachází, jaké jsou tam priority. V některých místech je samozřejmě prioritou provozní bezpečnost. Nikomu asi nepomůže, když strom s páchníkem spadne někomu na auto nebo, nedej bože, na hlavu. To ochraně hmyzu rozhodně nepřispívá. Ale je potřeba tam, kde je to možné, prostě požadavky na ochranu těch cílových organismů prostě vzít v úvahu jako jeden z důležitých a podstatných faktorů. No, samozřejmě projektová příprava a další věci, které s tím souvisí. Následuje teda nějaká realizace projektu, kdy je asi dost důležité, aby někdo hlídal nejlépe autor toho projektu, jestli se postupuje podle těch jeho návrhů. A neméně důležitý je třeba funkce biologického dozoru. Člověka, který v optimálním případě třeba realizoval ty průzkumy a zná to území dobře, anebo podle té projektové dokumentace dokáže prostě plnit tu funkci, která spočívá v tom, že dohlíží nad realizací, je tam s těma lidma, který ve skutečnosti ten zásah provádí a může je na místě instruovat, jak mají co dělat. A zároveň může řešit nějaké akutní problémy. Uřízne se větev, která třeba je dutá, aniž by se to jako ze spoda zdálo, budou tam netopíři, může okamžitě vyřešit problém, netopíry někam přestěhovat, přemístit nebo vyhodnotit, co se tak asi má dělat. No a neméně důležité je potom nějaký následný monitoring, obzvlášť tam, kde vlastně dochází do zásahu nebo k nějakému razantnějšímu zásahu do biotopů těch zvláště chráněných druhů, tak je asi na místě, aby jsme taky zpětně vyhodnotili, jakým způsobem teda
na základě té výjimky jakoby došlo k zásahu do toho biotopu a měli potom možnost vlastně v těch příštích realizacích se poučit z toho, že třeba jsme někde byli příliš přísní, někde naopak příliš benevolentní. No a zpracování zásad údržby takových lokalit, to je, myslím, věc, která by prospěla nejen teda z tohoto pohledu, ale i z mnoho dalších. Ale naráží to samozřejmě na ty finanční aspekty. Ten Sádecký vrch už jsem tady zmiňoval. Tady je ukázka, jak vypadá to kmeniště nebo broukoviště. Není to žádná věc, která by měla nějaká striktní pravidla. V podstatě z důvodu toho, že nejlépe zachová mikroklima těch dutin, to, když teda ten kmen přemístíme šetrně na nějaké jiné místo, obdobné charakterem, třeba osluněním a vlhkostí tomu místu, kde původně ten strom stál, a umístíme ho do svislé polohy tak, aby byl staticky bezpečný, to znamená, že se třeba čtvrtina kmene zakope do země a ty dutiny zůstanou teda nějakým způsobem zachovány. Tam, kde nejsou, nebo tam, kde není důvod to takhle vlastně nákladně nějakým způsobem umisťovat, je možné ty klády poházet prostě volně po zemi. Je třeba si uvědomit, že ty zásahy se nedělají proto, aby si někdo zajistil palivo na zimu, ale proto, aby se teda udělalo něco pro stromy a pro tu lokalitu. Takže to, že z toho zbyde velké množství dřeva, je jaksi jako pozitivum a ne teda nějaký problém, který bohužel, ale přitom, když se tohle to stalo třeba až v průběhu realizace projektu, tak tam muselo dojít dost výrazným změnám díky tomu, že tam bylo prostě oceněné množství hmoty, který se odsaď prostě vyveze, který se nějakým způsobem zpeněží, zhodnotí, nebo se s ním bude nějak manipulovat, a když už je to teda v té mašinerii toho projektu ze kontrolovaného úředníky Státního fondu životního prostředí, tak každá taková změna samozřejmě těžce a se prosazuje a hodně bolí, takže k ní není moc velká vůle. Takovým vlastně jakoby úplně ideálním příkladem z mého pohledu je realizace tohoto projektu ošetření alejí a lesoparku v té přístupové části k hradu Bítov. Je to ideální stav, který tam vlastně nastal právě proto, že od začátku, kdy se začalo vůbec uvažovat o tom, že se ten projekt bude realizovat, tak byli přizváni zoologové a vlastně mnohdy ty zásahy byly nejenom teda z hlediska nějaké bezpečnosti, provozní dosažení, ale i pro zlepšení vlastně podmínek pro ty významné druhy hmyzu, které tam žijí. Dílem taky proto, že vlastně polovina té hlavní přístupové aleje se nachází už vlastně v chráněném území, v přírodní památce u Doutné skály, takže tam měla velké slovo ochrana přírody v podobě teda krajského úřadu, který má tu lokalitu na starosti. Je to lokalita entomologicky velmi známá a proslavená. Řada entomologů ji dobře zná a jakýkoliv jakoby zásah na ní bude vnímán ze strany té odborné entomologické veřejnosti velice ostražitě a přísně. Takže jsme se tady snažili opravdu o maximální spolupráci s projektantem i potom při vlastní realizaci. Tady probíhal v podstatě optimálním způsobem práce biologického dozoru, kdy kolega z Jihomoravského muzea v podstatě téměř denně byl přítomen na lokalitě, když se tam teda provádělo buď kácení nebo ošetřování těch cenných stromů. V podstatě o každé kládě se jakoby diskutovalo, jestli teda bude určena k odvezení a zpeněžení, anebo jestli zůstane na lokalitě jako teda nějaké prostředí pro hmyz. Řešilo se tam i teda ze strany krajského úřadu výjimky, čili byla na to prostě zpracovaná výjimka na některé ty zvláště chráněné druhy, jejichž podmínky se samozřejmě přísně jako dodržovaly. A co bylo asi velmi pozitivní, byla vlastně spolupráce s tou realizační firmou, protože na začátku první den, kdy oni tam nastoupili, tak jsme si sedli do místní restaurace a tam jsme 2 hodiny těm konkrétním pracovníkům vysvětlovali, v čem je problém, na co si mají dávat pozor, jak mají konat, když uslyší, že z dutiny píská netopír, nebo když tam najdou trus páchníka. Takže z tohohle pohledu to proběhlo opravdu ideálně, během 14 dnů bylo hotovo a myslím si, že je to lokalita, která nestratila nic z toho svého entomologického potenciálu a naopak teda
díky tomu prosvětlení třeba částí toho lesoparku, tam budou vhodnější podmínky pro některé světlomilné druhy, jako je třeba jasoň dymnivkový a další třeba ty lesní motýly. No a jeden z takových příkladů, který běží tak nějak dlouhodobě, v celkem jako v optimální podobě, je postupné ošetřování hrází na Třeboňsku, na území CHKO Třeboňsko i mimo něj, kde teda vlastníky těch hrází jsou většinou rybáři nebo méně často třeba Lesy České republiky. Postupně tam dochází vlastně už více než 15 let k ošetřování těch hrází. Místní teda pracoviště Agentury ochrany přírody to celkem jako bedlivě hlídá a vlastně už od začátku, už před těmi 15 lety tam docházelo k tomu, že místní teda entomologové měli možnost podílet se na zpracování těch podkladů pro ty projekty, to znamená souběžně s inventarizací stromů, tam probíhá entomologický průzkum, ornitologický průzkum a v podstatě dochází tam k tomu, že jsou na přechodnou dobu označovány štítky jednotlivé stromy a ten posudek, který ten entomolog zpracuje, se týká každého jednotlivého jedince. Jsou to často tisíce stromů, ale v podstatě u každého stromu je teda nějaká poznámka, pokud je z entomologického hlediska nějak významný, tak u každého toho stromu v těch inventarizačních tabulkách prostě přibude kolonka, kde je napsáno, že třeba pozor dutina s páchníkem nebo výletové otvory, to se říká a podobně. Takže to běží tak nějak samovolně, považuji to za šťastný příklad, protože jak realizátoři těch projektů, tak projektanti, tak i ti místní entomologové jsou do toho začlenění a v podstatě, pokud to běží takhle, tak nevím o tom, že by došlo k nějakému problematickému zásahu. Jsou z jižních Čech známy velmi problematické zásahy z významných lokalit, jako jsou třeba Hlubocké, okolí Hluboké nad Vltavou aleje a hráze rybníků, kde bez jakýchkoliv posudků, výjimek a tak se kácely desítky až stovky stromů s výskytem páchníků a tesaříků obrovských a vlastně zastavovalo se to až vlastně v průběhu té realizace byly z toho velké tahanice, tak někdy, řekněme, před 10 lety. Takže ne, vždycky to běží takhle ideálně, nicméně mám z toho ten dojem, že pokud ta spolupráce je takhle nastavená, pokud ti projektanti s těmi entomology nebo biologi o sobě vědí, tak je to vždycky ku prospěchu věci a vždycky se dojde k nějakému rozumnému kompromisu, který vlastně splní podmínky nebo splní nějaké požadavky toho zadavatele. Takže to je z mého pohledu všechno. Děkuji za pozornost. Pokud máte k tomu nějaké připomínky nebo dotazy, budu za ně rád. Jo. Tak děkujeme. Opět tady prostor na dotazy. Začneme tady od vás z začátku a potom půjdeme k vám. Procházková agentura, já bych propojila ten první příspěvek a ten váš a opravdu bych se chtěla dopídit pravdy, váš názor na aplikaci kyseliny borité, protože vím, že existuje nějaký takový dost razantní příspěvek, tuším jeho českých entomologů, kteří píší vyloženě, jak si může někdo dovolit předepsat tento přípravek. Děkuji. Já osobně s tímhletím teda bohužel nemám žádnou zkušenost. Nevím o žádným konkrétním příkladu, kdyby aplikace kyseliny borité poškodila nějakou populaci. O jejich účincích opravdu nevím na hmyz a můžu to za domácí úkol se poptat a zjistit. Nicméně dovedl si představit, že pokud by se třeba jako provádělo ne to zalivání těch kořenů, jak jsme třeba viděli na tom obrázku, ale aplikace přímo do těch dutin, tak si dovedu představit, že to může mít fatální následky pro vlastně larvy nebo pro jedince toho hmyzu. Ale jestli je kyselina borytá toxická pro hmyz, to teda nevím a slibuju, že teda zjistím a sám pro sebe se budu snažit dopídit nějakého řešení. Nicméně obecně asi třeba sanace dutin, pokud se provádí, tak je velmi problematickým opatřením. My v těch posudcích často zmiňujeme, že tohle to je krajní opatření, které by se mělo provádět pouze v případě, že se jedná o nějaké velmi významné jedince stromů, kterým to může prodloužit život, kterým to prostě jak si udělá v uvozovkách dobře. Rozhodně by to opatření nemělo být jako šablonovitě navrhované všude. Tam, kde je nějaká dutina, tak vyřezat, vybrat trouch, vyčistit, vystříkat chemii a ještě pokud možno zazdít. To je opatření, které samozřejmě jako
je problematické obecně, protože se dotýkáme přímo prostředí těch nejcitlivějších druhů. A jak říkám, pokud se jedná o jednotlivé stromy, obzvláště významné, mohutné solitéry, tak prostě proč ne, někdy prostě brouci musí ustoupit, ale jako paušální opatření a musím teda říct, že se s tím už jakoby nesetkávám. Dlouho jsem neviděl nějaký projekt, který by nějak paušálně jakoby navrhoval ošetřování všech dutin z důvodu třeba nějakých jakoby zdravotních pro prodloužení života těch stromů. Takže bohužel s tímhle vám neporadím. Dobrý den, já bych se chtěla zeptat, jak vlastně prakticky probíhá posudek? Myslím si, že předpokládám, že v zimním období se neprovádí. Je to v podstatě jedno, protože, jak už jsem říkal, spousta těch druhů se dá poznat nejen teda podle přítomnosti těch imák, což je často jako nejsložitější tam toho brouka fyzicky jako vůbec najít, ale podle těch výletových otvorů, podle požerků nebo nějakých dalších pobytových znamení se dá najít. A je to v podstatě jedno. Může se provádět v kterémkoliv období. Samozřejmě příjemný je, když k tomu jako není metr sněhu a není nějaká krutá zima, takže obecně asi kdykoliv je to potřeba. Je mnohem lepší objednat entomologický posudek za 5 minut 12, když už vám leží projekt téměř na stole, třeba v prosinci, než to neudělat. A naopak je pro entomologa zase mnohem příjemnější, když ví, že od jara do konce léta má čas na to, aby ten posudek v podstatě vypracoval, jel na tu lokalitu opakovaně a pak je samozřejmě mnohem, nebo ne mnohem, ale může být jakoby kvalitnější. Ale pro ten základní jakoby přístup k tomu, jak s tou lokalitou nakládat, jak s těmi jednotlivými stromy zacházet, si myslím, že je to úplně jedno. Na rozdíl třeba od ptáků, kdy se dá ledascos teda poznat i v zimě, ale pokud se jedná o druhy, jako je krutihlav, nebo prostě o nějaké druhy, které jsou tažné, tak jestli na té lokalitě je lejsek šedý, to v zimě prostě nezjistíte. Já vlastně jsem prožila za ta léta, co dělám ošetřování stromu, různé metody. Když jsem se učila v Mělníku na kompresní peči od dřeviny, tak tam nám radili opravdu vysekat až na běl, natírali to aj silnýma látkama, já nevím, už nepamatuju jakýma, jo, a teprve zastřešit a tak dále. Ale já v té době už jsem s tím prostě vnitřně nesouhlasila, protože ten strom tak trochu cítím, jo. Takže moje práce je v tom, že odstraníme trout, takový úplně měkký, a natřeme to na nejvýš pelakolem nebo sanatexem, což je lesnický přípravek na ošetření poraněných těch kořenových náběhů. Jo? A když prostě a jinak zbavit přístupu vody, jo? Ale se vzduchem, aby tam proudil, ale nebyla tam voda. Určitě se nedá zastavit hniloba ničím, ale dá se podle mého názoru a zkušenosti dá se pozastavit, nebo prostě, že ten rozpad nejde tak rychle. Jaký máte názor vy na to, byla bych ráda slyšela. To je asi dotaz na dendrologii nebo někoho, kdo se tím zabývá. Jestli to ošetření prostě pomůže tomu stromu, já říkám, my se tomu bráníme z hlediska toho, aby se to dělalo jako paušálně, tam, kde prostě je výskyt třeba těch ohrožených druhů, tak je to věc, která může jakoby fatálně dopadnout, protože když se vyčistí 2-3 vodné dutiny, tak prostě populace může zaniknout. Tam, kde jsou to nějaké významné stromy jednotlivé, tak asi není problém. No, já myslím, že ta debata už začíná být jako asi za jako překračovat rámec těch příspěvků. Prostě nejspíš to záleží asi na individuálních případech a mohou být i různé tady názory z hlediska tady různých odborností, takže jako myslím, že ta debata byla zajímavá, dál bych ní možná nepokračoval, ale bych slovo našemu dalšímu zahraničnímu hostu a bude mít poslední dotaz, prosím. Ďakujem. Chcel by som sa opýtať, či ste mali nejaké možno negatívne skúsenosti možno s estétmi alebo s architektom priamo, keď navrhoval obnovu nejakej aleje alebo rekonštrukciu alebo nejaké zásahy v nej, že proste suchý konár tu nenechám, lebo to není pekné, nenechám tam nejaký pahýl alebo dutý kmeň, lebo tá estetická stránka, možno sadovnícka hodnota sa znižuje tým pádom a keď už investujem do toho peniaze, tak viem si predstaviť, že mnohým ľuďom sa to nepáči. Není to pekné možná. Tak s tímhletím se setkáváme vždycky.
Ne, že někdy, ale vždycky. Ještě se mi nestalo, že by to nezaznělo na nějakým jednání, co nám to tady chcete dělat za obludy. Prostě je to věc, estetika je věc prostě osobní a někomu se líbí suchý strom s dutinou, někomu se líbí živý strom s bohatou korunou a myslím si, že to je samozřejmě důležité hledisko tam, kde ta estetická hodnota je jakoby jednou z těch hlavních, ale je to jenom taková z mého pohledu jako pomocná záležitost, jak by se k tomu mělo přistupovat. Samozřejmě pokud je to v těsném sousedství nějakého jako zámku, nebo řešili jsme to třeba ve Veselí nad Moravou při obnově zámeckého parku, kde jsme se domluvili, kde tenhle problém opravdu byl jakoby významně zmiňován, že čím dál od zámku, tím míň tohle hledisko bude uplatňované. Takže přísněji z hlediska estetického se posuzovaly stromy v těsné blízkosti nějakého kulturního nebo historického objektu a čím dál od něj, tak to hledisko ustupovalo. Takže i takhle se to, myslím, dá vyřešit. Trošku problém je to v těch alejích a setkal jsem se třeba s tím, ještě to jsem zapomněl říct takovou důležitou věc. Třeba na tom sádku jsme dospěli ke sporu zásadnímu a dokonce i s agenturou v tom, že tam, kde chyběly už ty stromy v těch alejích, tak se samozřejmě navrhla dosadba těch lip. Ale ty lípy se nesmí řezat na hlavu, protože je to poškozování dřevin a tak je teda bráno jako na v podstatě na milost to, že ty stromy, pokud byly v minulosti ořezávány, tak se vrací ten řez zpátky na ten původní řez. To poškození teda je, ale dá se s ním jakoby nějak souhlasit. Ale nově vysazené stromy nesmí být tímhletím způsobem vychovávány, což mi přijde jako naprosto absurdní a dokonce to jde proti smyslu i třeba té estetické hodnoty, protože pokud za 50 let z té aleje bude trčet jedna velká lípa, tak si myslím, že to ničemu dobrému jako nepřispěje. Tak děkuju. Děkujeme taky, to musel být tady poslední dotaz našeho dopoledního bloku, protože jinak bychom tu celou konferenci nestihli. Teď si uděláme malou takovou krátkou přestávku do 11:15.